Život v tomhle hnízdě musí být strašný. Neuráží vás, seržante, že to říkám? Já s vámi souhlasím, pane, do jisté míry. Do jisté míry. Vy jste lokální patriot. Když se podívám z okna téhle nemožné hospody, odprošuju moderní malíře. Proč jsou pro boha všechny ty baráky červené? Řekl bych, jestli dovolíte, že to má svůj půvab. No, děkuju vám za vysvětlení. Nenapadlo vás, že to s tou sebevraždou v Bejdýském zámku vypadá podezřele? Nenapadlo, seržante. V něčem tak obludném, jako je ten váš Bejdýský zámek v té absurdní směsici gotiky, secese a kubismu vytápěné smrdutým plynovým topením, bych asi spáchal sebevraždu taky. Ale starý pan Ensley pokládal své rodinné sídlo za dokonalé stavitelské dílo. Byl na ně hrdý. A přesto spáchal sebevraždu. Asi mu to najednou došlo. Vyšel se v noci projít, podíval se na to strašné stavení, ve kterém strávil život. A vrátil se domů. Ukradl ze synovy laboratoře jed i s injekční stříkačkou, vlezl si do postele a dal si smrtící injekci. Čímž zajistil svým synům slušné dědictví. Já jsem sice detektiv, mladý muži, ale na penzi a na dovolené. Já už nemám zájem, aby se tu stala vražda. Ostatně vy sám dobře víte, že to bylo jinak. Ten starý pán se zruinoval burzovními spekulacemi. Jeho synové budou muset asi tu boudu co nejspíše prodat. Myslíte? Seržante, být policistou je krásná věc. Ale já znám ještě něco krásnějšího. Nebýt policistou. Nebýt bdělý a nedůvěřlivý. Člověk je dobrý a nevraždí, když to není nutné. A když je k tomu dohnán, tak se to vždycky pozná a chytnou to. Ovšem, v celé té záležitosti je spousta nejasných míst. Ensleyho starší syn nebyl tu noc doma. Nevíme doteď, kde je. A mladší Tom měl přece volný přístup do otcovy ložnice. Takže starší je podezřelý proto, že nebyl doma a mladší proto, že doma byl. Sluha lže, když tvrdí, že starý měl už dávno vlastní injekční stříkačku. Doktor Faden se mýlí, když potvrzuje, že si vpich provedl starý Ensley sám. Já jsem asi senilní penzista, když jsem nepostřehl vůbec nic, co by svědčilo o násilném činu. Doktor Fát neví, co mluví. Co se oženil s tou mladou krasavicí, třesou se mu ruce a kalí se mu oči. Když ohledával mrtvého, nemyslel vůbec na to, co dělá. Vykládal jenom o tom, že mu ráno přijede žena. A už předem mu padalo nádobíčko s rukou. Chtěl bych mít mladou ženu a chtěl bych, aby se mi třásly kvůli ní ruce. Je to lepší, než honit zločince, který ještě nic neudělal. Pamatujte si, seržante, metlou lidstva jsou policisti s ideou. Policista má ve společnosti jediné poslání být zbytečný. Je to těžké, ale člověk se o to musí snažit. Nikdy bych nečekal, že mi slavný komisař Korn bude dávat takové rady. Nechte mou slávu. Víte, na kolika nešťastných a osudem postižených lidech jsem ji vybudoval? Snad mezi nimi byli také odporní zločinci. Odporných zločinců je ve skutečnosti tak málo, že si na nich nevybudujete kariéru, vy naděje policejního sboru. Víte, co si teď objednám? Jednu rumkoku. Mám chuť na něco banálního. Pane Korné, to jsem já, seržant Mallory. Jo, už jdu. Víte, že je 6 hodin ráno, vy barbare. Promiňte, pane, ale na Bejdýsu došlo k dalšímu úmrtí. Co? Pojďte dál. Tom Ensley. Tentokrát je to... Vy jste si nedal říct. Volali ze zámku, pane, a víte kdo? George Ensley. To je, co?
Říká, že se časně ráno vrátil a nalezl v domě dva mrtvé. Svého otce a svého bratra. Oba se zjevnými známkami otravy jeho brazilským jedem. Tvářil se, že vůbec neví, že jeho otec zemřel už včera. Jak to mohl vědět, když nebyl doma? No, to nemyslíte vážně, pane. Dneska vám už neuvěřím, pane Korne. Ten druhý mrtvý ho usvědčuje. Tak snad, abyste se tam měl nejdřív podívat, ne? Ano, no. Ale myslel jsem... Je to první vražda v mé praxi. A druhá ve vaší fantazii. Vy bez pochyby chcete, abych tam měl s vámi. Ale já už vám říkal, že tu vraždu k ničemu nepotřebuji. Mohl bych vám ji pokazit. Nebojíte se mě? Jde přece o spravedlnost, pane. Ne, ne, seržante. Jde o vaší služební povinnost. Konejte ji dobře, ale ne horlivě. A nežvaňte o spravedlnosti, jestli jsou opravdu na zámku dvě mrtvoly. Máme zjistit, jak se těmi mrtvolami staly. Třeba tím pomůžeme spravedlnosti. Ale třeba taky ne. Tak vy se mnou pojedete? Zkazil jste mi dovolenou. Otravujete mi penzi. Jste bezohledný mladý muž, který si myslí, že spasí celý svět. Pojedu s vámi, ale jenom proto, abych vám v tom pokud možno zabránil. Že jste tady s ničím nehýbal. To je pochopitelné, pánové, ničeho jsem se ani nedotkl. Od té chvíle, co jsem vám telefonoval, nebyl jsem vůbec uvnitř. Nemohl jsem tu vydržet. Procházel jsem se v parku a čekal jsem na vás. Promiňte, pane, vám jsem se ještě nepředstavil. George Ansley, syn a bratr zemřelých. Těší mě. Komisař ve výslužbě Korn. Se mnou nebudete mít co dělat, já jsem tu z donucení. Jediná kompetentní osoba je seržant Mallory. Pardon, jestli bych směl jenom jednu otázku, ten zámek je starý? Ach, kdepak. To je novodobá napodobenina starých slohů. Ano, ano, ano. Velmi složitá stavba, ještě si ji prohlédnu. Vy jste tu sám, pane Ansley? Sám, seržante. Jak to? Když jsme včera vyšetřovali smrt vašeho otce, byl tu ještě sluha. Jeho nepřítomnost si neumím sám vysvětlit. Když jsem ráno přijel, nebyl tady. Jinak je to snad divné, ale my jsme neměli žádné stálé služebnictvo. Vedli jsme s otcem a bratrem takovou, dalo by se říci, staromládeneckou domácnost. Bez služek, bez kuchařek v domě. Nejnutnější personál sem jenom dochází. Vy jste byl poslední dny pryč? Dva dny. Odjížděl jsem ve středu ráno, vrátil jsem se dnes ráno kolem 17:30. Můžete mi podrobněji vylíčit, jak jste objevil, co se stalo? Bylo to bohužel velmi snadné. Hned od dveří... Jak jste se dostal do domu? Bylo odemčeno. Totiž pokoušel jsem se odmykat, ale nemohl jsem dostat klíč do zámku. Teprve pak jsem zjistil, že je odemčeno. Klíč byl z druhé strany v zámku. Musel to pro vás být otřes. Bolestná událost. Myslel jsem nejdřív, že bratr v křesle usnul. Bylo mi divné, proč je v košili a proč má na levé paži vyhrnutý rukáv. Jako by mu lékař dával injekci. Teprve, když jsem přišel blíž, spatřil jsem mrtvolný stah obličeje a co bylo nejhroznější, tvář mého bratra byla promodralá. Na co jste z toho usuzoval? Když člověk stojí nad zesnulým bratrem, většinou neusuzuje, seržante. Panu Ensleymu se nepochybně sevřelo hrdlo a z úst se mu vydral zdušený výkřik. Ano. Začal jsem volat otce a běžel jsem do jeho ložnice. Tam ležel druhý mrtvý. Váš otec. Je to od nás neomalené, že jsme vám ještě neprojevili hlubokou a upřímnou soustrast na touto náhlou a dvojnásobnou ztrátou, pane. Děkuji vám, pánové. Přiznám se vám, že jsem na pokraji zhroucení. Přesto bych rád všemi silami přispěl k odhalení vraha. Jak víte, že jde o vraždu? No, nerad bych rušil úřední výkon. Mohu se podívat do ložnice vašeho zesnulého pana otce? Zajisté. Děkuji. Příjemný starý pán, ale není zdejší, že? Ptal jsem se, jak vás napadlo, že jde o vraždu.
Bože, člověk se lekne a myslí hned na nejhorší. Zvlášť, když vidí promotralou tvář. Máte pravdu, ta tvář mě zarazila nejvíc. Uvědomil jsem si, že jde o reakci na můj jed. Co je to za jed? Musím vám vysvětlit, že pracuji jako soukromý vědecký pracovník pro londýnský výzkumný ústav. Mám tady na zámku laboratoř. Podnikl jsem před časem vědeckou cestu do Brazílie a přivezl jsem si odtamtud starý indiánský jed. Driák vyráběný z žab tropických rostlin a z hnících lidských mrtvol. Studují jeho chemickou strukturu a účinky. Je to velmi rasantní preparát. V jakém smyslu rasantní? K usmrcení stačí už stopové množství. Vy jste s tím dělal konkrétní pokusy? Ano, na krysách. A výsledek vás uspokojil? Nadmíru. Ráno jste v telefonu hovořil o jedu. To jste měl na mysli tento jed? Ano. Trváte stále na svém názoru, že jed, s kterým jste pracoval, je příčinou smrti jak vašeho otce, tak vašeho bratra? Jsem si tím téměř jist. Vy jste už viděl nějaké lidi otrávené tímto jedem? Ne. Lidi ne, jenom krysy. Kdo má klíč od vaší laboratoře? Jenom já. Nosím ho stále u sebe. Měl jste ho u sebe i po dobu své nepřítomnosti na zámku? Samozřejmě. Máte ho u sebe teď? Ovšem. Zde je. Musím vám ho dočasně zabavit. No, prosím. Byl jste už dnes ve své laboratoři? Hned jak jsem uviděl, co se tu stalo, běžel jsem se podívat, jestli se do laboratoře někdo nevloupal. Byla zamčená, zámek nenesl stopy násilí. Laboratoř sama byla netknutá. Jsem si téměř jist, že do ní nikdo nevstoupil. A jed? Láhev s roztokem byla nedotčená. Poslední dobou jsem se pokusům nevěnoval, proto jsem ji zapečetil. Pečeť nebyla porušena. To vy jste pokaždé, když jste opouštěl laboratoř, láhev s jedem znovu zapečetil? Ne, to ne. Udělal jsem to vlastně jenom jednou, asi před půl rokem. Od té doby jsem v pokusech nepokračoval. Proč jste byl najednou tak opatrný? Měl jsem dojem, že se mi jed ztrácí. Dostal jsem strach. Strach? Bál jsem se o sebe. Jenže vám se nic nestalo. Vy jste živý. Zabit byl váš otec a váš bratr. Ptám se, kdo vám mohl jet ukrást? Pokud vám ho ovšem někdo ukradl. Kdo všechno měl přístup do laboratoře? Nikdo kromě našeho sluhy, který tam uklízel. A občas za mnou chodíval můj otec. Váš otec a váš sluha. Kde je váš otec, víme. Kde je váš sluha? Opakuji, že nevím. To vás ani nenapadá, kde by mohl být. Třeba ho bratr poslal včera pryč. Snad chtěl zůstat sám s mrtvým otcem. Byl trochu podivín. Kromě toho otce až fanaticky miloval. Vy jste otce nemiloval? Měl jsem s ním spory. A co s bratrem? Nevím, kam míříte. V které rodině nejsou spory. Otec hrál nesmyslně na burze a hazardoval s rodinným majetkem už tak dost malým. Bratrovi to nevadilo, byl to divný pavouk. Neprozradil byste mi, pane Ensley, kde jste ty dva dny byl? Přece mě pro boha nepodezříváte. Já jsem nic neudělal. Prosím vás, seržante, proč doktor včera nezařídil odvoz těla z té ložnice? Tam je to strašné. A proč to vůbec ještě není? Já nevím, asi má pacienta. Odpovíte mi, pane Ensley? Kde jste byl ty dva dny a ty dvě noci? To vám nemohu říci. A proč pak? Promiňte, je to poněkud delikátní záležitost. S tím, co se tu stalo, to absolutně nesouvisí. No, jste si tím jist. Kde jste byl, když umíral váš otec a když byl zavražděn váš bratr? Do toho vám přece nic není. A odpovíte aspoň mě na jednu otázku, pane Ensley. Převlíkal jste se už dneska, prosím? Nebo jste v těchto šatech přijel ze svého výletu? Já nechápu, proč se mě ptáte na takové pitomosti, to je impertinence. Já jen, že máte, dovolíte? Tady na rameni ženský vlas, plavovlas. Co si to dovolujete vy? Se omlouvám, hledal jsem jen odpověď na seržantovu otázku. Co je to za ženu? No konečně, doktor. Kde jste s ní byl? Poklona, doktore. Čekáme na vás. Hrome, víte, kdo s ním přijel, seržante? Nějaká plavovlasá slečna. To není možné. Co tady dělá? Pane Ensley, musím vás požádat, abyste odešel do svého pokoje. Ať sem ta ženská ještě nechodí. Já protestuji, nemáte právo... Trvám na svém požadavku, pane. Prosím.
Pojďte dál, doktore. Kde jste byl tak dlouho? Prokletý hnízdo, tenhle bejdís. Doupě vrahu. Jsem od půl šestý na nohou. Henslí patří tam říže. Říkám to už dávno. Máte pravdu. Ta mládež je naprosto bezohledná. Mě seržant taky vytáhl z postele. Vy tu zůstaňte. Kdo jste? Já. Jane Malridiová. Vy jste odtud? Pracuju tady v kuchyni. Co se stalo panu Tomovi? Vražda. Ježíš, to snad ne. Co o tom víte? Ubohej pan Tom. Co o tom víte? Když jsem sotva přijela. Stopla jsem cestou doktora Fandna, ale on na mě vůbec nepromluvil. Jel tak pekelně, že jsem myslela, že se vybouráme. Podívejte, slečno Melridiová, nebudeme si hrát na schovávanou a vezmeme to po pořádku. Od kdy se blíže stýkáte s panem Henslym? Myslím samozřejmě George Henslyho. Ty mě vyslecháte. A jak víte, že já a pan Henslym? Hlavně, že to víme. Vy jste si myslela, že jsem blbec? Kam jste jezdili s panem Henslym na výlety? My nikam. Když říkám výlet, nemyslím samozřejmě výlet. Ale jako včera a předevčírem. To nebyl pan Hensley vůbec na zámku, tak jsem u něj nemohla bejt. Já vím, že pan Hensley nebyl na zámku. Ale vím taky, že vy jste byla s ním. Vy mě chcete do něčeho zatáhnout, ale to přeci nemůžete. Byla jsem u pana Hensleyho naposled minulej týden a od té doby jsem ho ani pořádně neviděla. A včera? Včera to jsem byla celý den tady, odcházela jsem až pozdě večer. Já tu byl včera taky a neviděl jsem vás. Byla jsem v kuchyni, zeptejte se Seta. Kdo je to? Sluha. Tak já se ho zeptám, až ho najdu. A co jste dělala v noci? Spala. Spala? A sama? To se ví, že sama. Takže vám nikdo nemůže dosvědčit, že jste byla celou noc v Hečíndu. Ježišmarja, snad si nemyslíte, že jsem zabila pana Toma, když já proti němu nic neměla, i když pořád panu Georgeovi nadávala. Já si zakazuju, abyste se hrabal v mém soukromí, nechte ji na pokoji. Georgi. I kdybyste objevil ještě 10 mých milenek, nebude vám to k ničemu. Georgi, já nechci být zatažená do žádný vraždy, ať mě pustí domů. Jak dlouho u vás slečna Malridiová pracuje? Asi půl roku. A jak dlouho s ní... Jak dlouho se znáte blíž? Pátek to byly 2 měsíce. Nešlo o nic víc než o běžnou záležitost. Slečna Malridiová to jistě taky tak chápala. Ano, já to taky tak chápala. Můžu jít, pane komisaři? Ne! Chci vědět, kde jste byli dneska v noci. Nikde jsme spolu nebyli. Ano, to vím. Slečna Malridiová mi to už řekla. Včera byla celý den na bejdísu. Může to dosvědčit nezvěstný sluha. Celou noc byla sama doma. To nemůže pro změnu dosvědčit nikdo. Na bejvíc přijela až dneska ráno s doktorem Fádnem, který cestou dojel a vzali sem vozem. Bohužel mi tohle všechno nevysvětluje, odkud se vzal její vlas na vašem saku, ve kterém jste se dneska ráno vrátil, neznámo odkud. To přece není její vlas. A čí? Čí je ten vlas, slečno Malridiová? Nikde jsem s ním nebyla. Byla. Byla. Já vám to dokážu. Oběma. Seržante, mohl byste se na chvíli obtěžovat kvůli ohledacímu listu. Tady doktor by už chtěl mít zdejší mrtvé z krku. Prosím. Musíte uznat, pane Korné, že všechno postupuje podle mých předpokladů. To musíte uznat, pane. Doktor Faden potvrdil, že tentokrát byla injekce vpíchnuta cizí rukou. Jed je ze zdejší laboratoře. Nebo je to aspoň stejný jed, který zabil starého Hensleyho. Ta blondětá sluštička přiznala, že měla s Georgem Henslym poměr. Hensley to ani nepopíral. Zřejmě byly kvůli tomu na zámku nějaké hádky. Ten vlas potvrzuje, že s ní dneska v noci byl. Jejich zapírání nevěřím. Pak je tu ten sluha. Měl přístup k jedu a po vraždě zmizel. Vypadá to na hezký komplot. Bude jen potřeba dát to dohromady. Já si myslím, že zavraždili i starého Hensleyho. Jste celý uřícený, seržante. Sedněte si na chvíli a vykuřte si cigaretu. Víte, já na tohle tempo už nějak nestačím. Když mě nutíte pracovat, musíte se smířit s tím, že budu pracovat pomalu. Zatáhl jste mě k vraždě. Dobrá.
Ale to ještě neznamená, že musím honem chytit vraha za ruku. To má vrah zůstat bez trestu? To jsem neřekl. Já netvrdím, že nemáme hledat původce zla, ale nedělejte to tak nadšeně. To je smutná povinnost, seržante, smutná povinnost trestat zlo. Je to potřeba dělat bezvážně a z nechutí, protože když honíte zločince s radostí nebo s vírou ve vyšší poslání, tak se vám může stát, že to začnete dělat jen pro tu radost nebo jen pro to poslání a třeba už k tomu vůbec žádný zločin ani nepotřebujete. Ale tady přece jde o zločin. Nemůžete mi vyčítat. Nic vám nevyčítám, seržante. Tady jde o zločin. Máte pravdu. Proto jsem tak unavený a nespěchám. Povídal jsem si chvíli s doktorem Fádnem. Ne, nevyslýchal jsem ho, nebojte se. Nemám proč, a kdybych měl, tak vám tu povinnost mile rád přenechám. Povídali jsme si jako dva dětci. Stěžoval si mi, že mu dneska žena nepřijela. Myslím, že má podezření, že mu někde asi zanáší. No, co chcete, je mladá, krásná. Měl jste pravdu, je z toho celý roztřesený. Zapalte si, seržante, a povídejte mi, co jste vypátral. Potřeboval bych nějak dokázat, že Ensley s tou Malridiovou byli poslední dva dny spolu. Pak už by se snadno zjistilo, kde byli a kdy se v noci vrátili na Bedis. Kouří. Kdo? Ta Malridiová. Jak to mám vědět? Vždyť jste jí vyslýchal. No všem, ale... Já to vím. Nekouří. Nabízel jsem jí cigaretu. Tak proč se mě ptáte? Vy jste si asi myslel, že se kochám tou secesní štukaturou. Pojďte sem. Vidíte tamhle to auto? To je pana Ensleyho. Tím se v noci nebo ráno vrátil. Vlezl jsem do něj. Pokud s ním jela nějaká ženská, tak používala jinou voňavku než ta vaše služka. No samozřejmě, můžu se mýlit, mám už taky trochu starý nos. Ono všechno v mém věku už ochabuje. Ale popelníček v tom autě je plný nedopalků a na polovičce z nich jsou stopy růže. Já si myslím, seržante, že to ta služka nebyla. Spát s ním mohla. Jindy. Ale tyhle dva dny ne. Vsadil bych se, že ten vlas jí nepatří. Na to, ověřte si to. Tak jsme tady, šéfe, kde to máte? Nic ve zlém, mládenci, ale to vám nestál starý pan Ensley za to, abyste pro jeho tělo přijeli už včera. Když si pomyslím, že mě taky takhle nechají, abych zamořoval vzduch. Jak to včera, šéfe? My jsme teď dostali hlášku a hned jedem. Co pak vám doktor Faden včera to úmrtí neohlásil? To bychom přijeli hned, ne? Tak běžte dál, doktor čeká uvnitř. Poslyšte, seržante, tady bych nechtěl umřít. Bál bych se, že mě ani nepohřbíte. Nikdo si tu ještě nestěžoval. Máte otrlé pozůstalé. Pojedete s nimi? No, jeďte a pokuste se v Hačindu vyšťourat toho sluhu. Počítám, že sedí někde v hospodě. A odvezte si i tu slečínku. Chci si popovídat v klidu s Georgem Ensleym. Máte krásný dům, pane Ensley. Víte, já miluji tyto své rázné anglické stavby. Dýchá z nich předstíraný půvab minulosti i strohost moderního ducha. Tato architektura jakoby vyjadřovala naší touhu být tím, čím nejsme. Nechali vás to, abyste mě hlídal? No, naopak, odmítl jsem opustit toto zátiší, které mi nyní slibuje pár hodin klidu. Já nemám rád mrtvoly, seržanty, úřední lékaře a svedená děvčata. A toho všeho jsem se nyní zbavil. Ani nevíte, s jakou rozkoší jsem zamával uvrat tomu pohřebnímu konduktu. Konečně sám. Ještě jsem tu já. Společnost vraha vám nevadí? Kdo vám řekl, že vás považuji za vraha? Seržant? To je pilný chlapec, který by se velmi rád proslavil. Já myslel, že mě podezříváte. Já. Promiňte mi ten žert s tím vlasem na vašem rameni. Žert? Totiž seržant si potrpí na slavné detektivy s orlým zrakem. Musel jsem mu udělat radost. Víte, já už dávno nemám orlý zrak. Co bylo, bylo.
Myslíte, že mě penzionovali za zásluhy? O ne, ne. Ne, pane Ensley, dali mě do starého železa, protože tam patřím. A já nejsem člověk, který by si z toho zoufal. Stáří, to je jediná jistá výhra v těch dostizích, na které celý život sázíme. Já jsem ji získal a chci ji užít. Já vám nerozumím. Měl jsem ten vlas na rameni nebo ne? Záleží vám na tom. Měl jste ho tam. Co z toho? Taky si myslím, že z toho vyvozují nesmyslné závěry. Každý člověk má právo na své soukromí. Nesmíte se seržantovi divit. Oslepli ho ti dva mrtví. Když kolem vás všechno vymře, vypadáte vždycky podezřele. To máte jako ve válce. Celá četa padla, jeden zůstal. A tomuto už nikdo nikdy neodpáře. Tu vinu. Ten stud. Víte, lidi považují smrt za něco důstojnějšího, morálnějšího a skoro elegantnějšího než život. Mají možná pravdu. Život je degradace. Nesouhlasím s vámi. Člověk se nemá za co stydět, když žije. Vy jste ctižádostivý? Já? Nevím, jestli jsem ctižádostivý. Rozhodně se nestydím za své počínání. Stud je strach, který mají lidé sami před sebou. Já se sám sebe nebojím. Někdy ovšem život nastrojí takovou trapnou náhodu. Znáte je ty situace z limonádových filmů. Hrdina hýří, pije, někde v baru užívá. A v témže okamžiku umírá jeho nemocná matka. On o tom samozřejmě neví. Kdyby byl u smrtelného lože své matky, posloužil by jí jako dobrý syn a hořce by plakal. Kde je tu jaká vina? A přece lidé vedou rozhorčené řeči a na toho člověka, který nevěděl, ačkoliv měl vědět, padne divný strach. Jakoby Bůh ukázal na jeho hřích. Vás ten strach nepřepadl? Jste vlezlý stejně jako seržant. Podívejte, nemám se za co stydět. Můj otec byl kdysi skvělý chlap, ale k stáru ho přepadla burzovní vášeň a začal spekulovat, senilně spekulovat. Dotáhl to až k bankrotu, teprve pak se mu zřejmě otevřeli oči a píchl si jed. Kdybych si neulil nějaké peníze stranou, musel jsem si zítra hledat zaměstnání. A co váš bratr? Můj bratr byl zlý, bezkrevný blázen. Vězeň a vězeňský dozorce v jedné osobě. Byl líný žít a udělal si z nežití ctnost. Nenáviděl mě, protože já jsem od života něco chtěl. Protože jsem si ho chtěl užít. Hlídal mě jako pes a štval proti mě otce. Měl perverzní nechuť k ženám, čichal je už z dálky a dokázal vystopovat každou mou milostnou noc. Jestli byl život tady nabejdý speklo, bylo to jeho vinou. Z nenávistí ke mně podporoval i otcovi bláznivé spekulace. Chtěl, aby se ze mě stal žebrák. Mluvíte, jako byste byl schopen ho zabít. Jestli bych byl schopen? Zabil se nejspíš taky sám. Věděl, že bych ho z Bailey's vyhnal. Dvě sebevraždy? Taky jsem o tom uvažoval. Taková čistá lékařská práce? Ale kde vzal jed? Otec mi ho musel ukrást tolik, aby to stačilo na oba. Tom zřejmě nalezl u otcovy mrtvoly zbytek, který otec nepoužil, ukryl ho. Ovšem, podle doktora byl druhý vpich proveden cizí rukou. Pán je trouba. Jak může, prosím vás, poznat, jestli si injekci píchl člověk sám, nebo mu to udělal někdo jiný? Máte pravdu. Starý Faden je zralý pro penzi. Budu ho muset přemluvit, aby si už vybral tu svou životní výhru. Jenže to víte, mladá žena má své požadavky, své nároky, svou vášeň. Na tyhle věci má člověk sázet, dokud má sílu prohrávat. Protože žena, to je vždycky taková potenciální prohra, ne? Či vy se cítíte být v tomhle směru vítězem? Ve srovnání s doktorem Farnem mám snad ještě určité šance.
ve srovnání s doktorem? Co vás to napadlo, srovnávat se právě s ním? Mně? Já... Vy jste... Přece vy jste o něm mluvil. Tak, poslyšte, mluvme teď chvíli vážně. Z toho, co jste mi řekl, z vašeho vztahu k otci a bratrovi vyplývá přinejmenším to, že jste se nemilovali. Víte asi sám, že to není tajemství. Sečna Malrídiová napovídala asi seržantu spoustu podrobností a sluha, kterého teď seržant vyslechne ve městě, dodá asi další. Za těchto okolností se neubráníte závěru, a ujišťuji vás, že Mallory se mu bránit nebude, závěru, že jste měl důvod vraždit. Počkejte, ne, nevyskakujte. Já neříkám přece, že jste vraždil, ale měl byste projevit ochotu dokázat, že jste vraždit nemohl. Nepotřebuji nic dokazovat, ať dokazují oni. Ale vy přece máte alibi. Já se nechci vrtat ve vašem soukromí, ale snad vám smím dát radu. Čím je celý ten váš výlet delikátnější, tím spíš je potřeba, abyste se mi svěřil. Stejně to nakonec budete muset říct a seržant není vhodný člověk pro důvěrná sdělení. Svěřte se mi ve vašem vlastním zájmu. Snad máte pravdu, ale ona mi to stejně nemůže dosvědčit, ona ne, zničil bych ji. Pak vymyslíme něco, abyste ji nezničili. Nevěřím vám. Škoda. Víte, já si myslím, že paní Fandnová by vám nezazlívala, kdybyste ji v tomto případě prozradil. Vy to víte? Museli jsme prohledat laboratoř. Nemohu za to, že jste si tam ukládal i svou milostnou korespondenci. Ujišťuji vás, že jsem ji četl jen velmi zběžně. To jste neměl nejmenší právo. Měl jsem ji dát přečíst seržantovi. Podívejte se, pane Ensley. Nechme stranou právní formality. Byl jste minulé dva dny s Felicitou Fánovou. Já nevím, co mě to napadlo, abych se Fána zeptal, jak se jeho paní jmenuje křestním jménem a jaké má vlasy. Nechtěl bych, abyste si myslel, že se chlubím svým detektivním čichem. Byla to prostě náhoda. Dobrá, víte, co jste chtěl vědět. Doufám, že mi už teď dáte pokoj. Ještě je tu určitá záhada. Nevím, kde je paní Fánová teď. Nevrátila se totiž domů. To je nesmysl. Vysadil jsem ji dneska v 5 ráno u nádraží Monkains, právě když výjížděl do stanice její vlak. Je to poslední zastávka před Hečindem. Musela být v 6:30 doma. Jenže nebyla. Nemohla se vrátit do té vily, kterou jste si pro své schůzky pronajali? Kde to vaše hnízdečko vlastně je? Proč by to dělala? Nevím. Ale rád bych se tam podíval. Kdyby tu byla, vyšla by nám naproti. Má svůj klíč? Ano. Kde je ložnice? Tady, prosím. Felicito! Modrá v obličeji jako tamti dva. Felicito. Chudák doktor, nepřeháněl, byla mladá a krásná. Já ji nezabil. Váš brazilský preparát se osvědčuje. Já ji nezabil. Jako krysy. Já ji nezabil! Kde je tu telefon? Co dělá doktor, seržante? Pije. Je. Já myslel, že bude plakat. Pije, brečí, nadává, směje se. Myslím, že se z toho trochu zbláznil. Ale když na něj promluvíte, podívá se na vás, jako by se vůbec nic nestalo. Vidím, že vás to vzalo.
Víte, že jsem v životě neviděl tak krásnou, zralou ženskou, jako byla ta Fánová? Kde k ní ten felčar přišel? Bůh ví. Oženil se s ní před rokem. Byl to asi leta štramá chlap. Ale to manželství ho děsně sebralo. Máte pravdu, byla hezká, ale zřejmě byla taky hezky protřelá. On to věděl, že je mu nevěrná. Něco tušit musel, proč by jinak tak usychal. Věděl to. Jezdila pořád těm svým příbuzným vždycky na 2-3 dny a vracela se pravidelně ranním vlakem v 5:35. To je dost divná doba, ne? Ale praktická. Přes den bylo nebezpečné jezdit po kraji v Ensleyho autě. Takhle ji vždycky ještě za tmy dovezl milenec k poslední zastávce před Hetchingdon. Felicita vklouzla do prázdného ranního vlaku a v Hetchingdonu vystoupila. Říkám vám, že byla mazaná. Ne za stolik, aby to doktor neprokoukl. Věděl, že se tahá s Ensleym? O tom nic neříkal. Ale měl jsem takový pocit, že jeho podezření je přesně zacíleno. Musel jí nenávidět. Jste s prominutím hloupý, seržante. Miloval ji. Víte, proč jsem vám radil, abyste dal Ensleyho pod zámek? Protože se bojím, aby mu Fár neublížil. Ten sesype se teď definitivně. Abyste se nesesypal vy. Fár bude chtít, abyste mu přivedl vraha. Ten není jako Ensley, kterému bylo úplně jedno, že mu někdo vyvraždil celé příbuzenstvo. Vy jste pořád přesvědčen o jeho nevině? Je to odporný chlap. Ale tam u Fádnové jste věřil, že jí zabil? Ano, tam jsem se ho bál. Tak vidíte. Co vidím? Lavinu. Předevčírem o půlnocí utrhl starý Ensley. 24 hodin se valila, včera v noci pod ní zůstal jeho syn. Ale lavina se řítila dál. Ještě 5-6 hodin a mizí pod ní paní Fádnová. Co ta tam k čertu dělá? 40 kilometrů od Bejdísů, ten týž jed, zase injekce. Jenže tentokrát stopy urputného zápasu. Zatímco Tom Ensley seděl s vyhrnutým rukávem jako v ordinaci. Tak vidíte. Musíme najít souvislosti. Já znám jedinou. George Ensley. Jenže ta má dvě vady. Ensley měl buď důvod zavraždit svého bratra, nebo měl důvod zavraždit svou milenku. Ten první důvod znám, ten druhý ne. Ale to není podstatné, ten znala třeba paní Fandnová. Na to, aby vraždil oba, mi připadá příliš rozumný. A co smrt starého Ensleyho? Dětky nikdo nevraždí, leda bohaté dětky a tenhle se přivedl na mizinu. Pouze u něho jsme taky našli injekční stříkačku. Mohla být narafičená. A proč by někdo chtěl, abychom smrt starého pána považovali za sebevraždu? Právě jeho smrt. Proč ne ty ostatní? Všechna fakta, která má... Se soustředují na George Ensleyho. Jed, hádky s otcem a bratrem, pletky s Fandnovou. Jakoby ty motivy někdo pečlivě skládal, ale jakoby přitom zapomněl na vnitřní logiku té stavby. Víte, co byste měl najít, seržante? Kufřík, se kterým vyjela paní Fandnová na návštěvu k příbuzným a s kterým vystoupila Monkheims z Ensleyho auta. Co s tím? Chybějí nám důležitější věci. Dvě injekční stříkačky, klíče od toho hnízdečka, kde jste našel Fandnovou. Budu se honit za kufrem a skončím jako s tím sluhou. Toho na mě taky narafičil ten sičák Ensley. To nemohl říct rovnou, že je to uslintaný a třaslavý dědek, který dostal průjem, když měl strávit jednu noc v domě, kde ležel neboštík starý Ensley. Jak jste to k sakru věděl, že se šel opíjet? Kdybyste nesmýšlel tak ošklivě o starých lidech, tak bych vám třeba svoje myšlenkové pochody prozradil. Ale co pak vás může zajímat názor uslintaného dědka, vy mladý policejní gentleman? Promiňte, pane Korné. Nic vám neprominu. Já už z vás mám taky průjem a půjdu se opít. Půjdu se opít s nešťastným doktorem Fardnem, který udělal tu pitomost, že se oženil s mladou ženskou, která měla na dětky stejný názor jako vy. Víte, čemu se divím? Že jste tu nádhernou ženskou nenabalil vy, když jste tak hrdý na těch svých 22 let. A víte, co víte? Starou bačkoru víte. A budete moc rád, když budete chytřejší, až vám bude tolik jako mě.
A nebo když budete mít v sobě tolik vášně jako ten mrzutý dědek Fandon. Pane Korne, přece mě v tom nenecháte. Nechám vás v tom. Vracím se do své penze a do své volnosti. Vaše spravedlnost je mi lhostejná, vy horlivý spratku. Napiju se s doktorem Fádnem a prvním ranním vlakem opustím tohle nudné hnízdo, kde vládnete. A je seržante Mellory. Proč jste přišel? Rozloučit se s vámi, doktore. Chtěl jsem být sám. Nemyslíte, že mám právo být sám? Už vám, doktore, ani nic jiného nezbyde. Vrah je vždycky sám. Víte, proč jsem přišel? To mě nezajímá. Můžete zase jít. Zapomněl jste v předsíni kufr. Kufřík své ženy z napodobené krokodýlí kůže s černými rohy s hotelovou nálepkou u levého okraje. Běžte se podívat. Stojí tam pod věšákem, jak ho tam vaše žena včera ráno položila, když se vrátila domů. A člověk jako vy nemyslí na všechno. Já ji nezabil. Jenom vy jste měl důvod ji zabít. Běžte pryč. Nepůjdu, doktore. Já vím, že máte ještě dost toho Ensleyho strašného jedu, abyste to mohl ukončit. Slibuji vám, že vám v tom nezabráním. Ale chci nejdřív vědět, že se nemýlím. Zabiju vás. Seďte, jste opilí. Co ode mě chcete? Pravdu. Obyčejnou pravdu. Toto jsem udělal. Já už nemohu. Dobrá, zkrátíme to. Pomohu vám. Myslím, že i kněz, když zpovídá umírajícího, se může spokojit posunkem. Pravda nepotřebuje tak moc. Smím začít. Věděl jste už dávno, že Ensley vaši ženu miluje a že se spolu scházejí. Špehoval jste je a vypátral i místo jejich schůzek. Zuřil jste a trpěl. Snad jste i pomyslel na vraždu, ale to byl jen výron bezmocného vzteku. Dřív nebo později byste začal svou ženu bít a nakonec byste ji i vyhnal a ulevilo by se vám. Pak vás zavolali k mrtvole starého Ensleyho. Nevím kde, snad v injekční stříkačce, snad v nějaké nádobce na nočním stolku zůstala ještě velká dávka jedu, jím se Ensley zabil. Jako lékař jste poznal, jak je to prudký jed. A tehdy vás to popadlo. Vzal jste jed dřív, než jsme přišli my. A pak jste den čekal. Věděl jste, kde je vaše žena a s kým. Vaše šílenství rostlo. Ne, Toma Ensleyho jste zabíjet nechtěl. To on sám si zavolal o smrt, když prosil o uklidňující injekci. Dal jste mu ji. Věděl jste, že jeho bratr nebude moci dokázat své alibi. Tím spíš, že po objevení Tomovy mrtvoli už nebude žít jeho milenka, vaše žena. Dál už to víme. Proto jste ráno přijel tak pozdě k ohledání mrtvého Toma Ensleyho. Kdybychom bývali chtěli, abyste nám představil pacienta, který vás tolik zdržel, býval byste nás musel zavést k mrtvole své ženy. Bezdůvodná vražda vám zatarasila ústup od vraždy, o níž jste myslel, že je spravedlivá. Ano, už jdu, doktore Fádne. Ale teď ještě musíte napsat na lístek tři slova. Korn všechno ví. Prosím.
váš jed působí rychle. Seržant Mallory vás už neurazí svou tupou nevědomostí.